Takže čau lidi, vás vítám u dnešního videa. Dneska je tu speciální díl, vychází ve středu, právě proto je speciální, ale není speciální jenom kvůli tomu, získali jsme 5 odběratelek, jak jste si mohli všimnout, takže hlavně kvůli tomu je speciální a také je speciální tak trošku kvůli tomu, že začnou být delší videa, myslím, že budou minimálně takových 20 minut. Dneska nevím, jak to zrovna budu stíhat, protože středa se mi moc nehodí pro natáčení, každopádně odběratel přišel v úterý, takže jsem ve středu dneska začínám natáčet, ale pokusím se aspoň takových 20 minut dneska, jinak v pondělky to bude vycházet takový půlhodinový aspoň. Každopádně dneska je tu teda hra Soccer Manager 2020 a dneska se koukneme na naše první ligové utkání. Je to takzvané vršovické derby Slavia versus Bohemians 1905. Každopádně ještě nejsme přímo v tom dni, takže ještě musíme něco udělat. Na Champions League playoff je draw, takže Ajax versus Cluj. My budeme hrát proti PAOKu. A Viktorie Plzeň proti PSV Eindhoven. Myslím, že Viktorika má celkem zajištěný konec v Lize mistru. Každopádně my bychom PAOK mohli porazit. A doufejme, že se tak stane, protože rád bych postoupil do dalšího kola Ligy mistrů, stejně jako normální Slavie Praha. A jenže CFR Cluj asi nepostoupí přes Ajax, takže to nebude moc reálné ani to poslední kolo. Každopádně teďka se budeme soustředit na ten zápas Bohemians, z Bohemians teda. Manchester City má zájem o Saula Ñíguezu z Atletika Madrid 93,5 milionů. Wow, to je o 30 milionů skoro větší, než je jeho tržní hodnota, takže to je slušný. Každopádně ještě možná dneska bych pořídil nějakého středního záložníka, a to taky z free agentu. O, Bertolaky, ale on, ten je drahý. A 28 let, to je dobrý. A Medran, který má 25, ale bohužel na něho zatím nemáme peníze. Každopádně Quentrao, nevím, jak se to čte úplně, ale Honda, Boateng, nějaký Nana Boateng. Já už myslel, že je na free agentu Ronaldo, ale to je Rolando. Tady je z Portugalska. Sice začíná teda na jo, takže to nic, ale to by neodpovídalo, ale myslel jsem si, že je tam Ronaldo. Každopádně já zkusím ještě někoho najít, a když tak potom se ozvu, až někoho najdu. Nakonec jsem se tedy rozhodl, že nikoho kupovat asi nebudeme, nebyl tam nikdo moc hodný, nebo byl, ale byl moc drahý, takže vypadá to, že teďka jsou tady zápasy Evropské ligy. Mladá Boleslav hraje proti Esbjergu FB, ale to, jo, to už jsou odvety, a ještě nějaký český zástupce Jablonec proti Radničky Niš, ale to má jakž tak čistý postup, když je doma sice, ale porazil 4-0. Já myslím, že Jablonec postoupí. Mladá Boleslav, která hraje s Esbjergem, to vypadá, že asi ne, protože 3 góly jako venku, které dal Esbjerg, tak to vypadá, že Mladá Boleslav nepostoupí. Ale doufejme, že aspoň tedy Jablonec. Mladá Boleslav
ani přes výhru 1-0 venku nepostupuje tedy, ale Jablonec by podle mě s přehledem měl. Ano, vyhrál 2-1 venku, 6-1, konečné skóre, je to tam. Zatím tedy se Nigues nerozhodl, jestli půjde do Manchester City. Každopádně ano, Saul Nigues přestoupil do Manchesteru City a nám nějak ubývají peníze, to se mi nelíbí. Bohemians, Close Rivals, ano. Prostě budeme hrát, jako kdyby to byla jakákoliv hra a budeme se prostě koukat po vítězství a myslím, že vyhrajeme. Tady se koukneme ještě na jaká sestava bude Bohemky, každopádně to se stejně potom kouknem. Le Giang v bráně, toho možná nějak nově koupili, ani nevím, ale vypadá to, že ne, že už ho měli. Každopádně ještě se koukneme tady na nějaké jiné, Damien Da Silva, a ten je moc drahý, ten je dost drahý. Tady asi si nic nevybereme. Každopádně Baník Ostrava proti Slovanu Liberec, Plzeň Opava, Olomouc Teplice, Sparta Karviná a Bohemians Slavie Praha. Jedeme asi tak 5 minut tramvají a utkáme se proti Bohemians. Dáme si co nejlepší, každopádně v komentech jste mi radili masopust místo Tecla, což je určitě lepší. A možná budu dávat i hovorku místo Kudely. A doufejme, že to tedy takto vyjde. Ale no, Gnukuryho jsem úplně k ničemu kupoval. MCčko ani zas tak posílit nepotřebujeme. Já jsem blbej. Neměl jsem ho kupovat. Každopádně možná spíš obranu trošku. MCčko tam máme 72 a 74. Každopádně zápas první ligový odehrajeme. Tady je tady Le Giang v bráně. Takže Hulka, Hronek, Krch v obraně. Jindříšek, Rada. Defenzivní záloha, podaný Bartek. Ofenzivní záložníci trošku. Křídla a Hrodu jsem nestihl, každopádně naší sestavu, myslím, znáte, když tak jste si ji mohli prohlídnout, tu Bohemkovou si to když tak taky vraťte, jestli ji chcete vidět celou, nebo jste si to mohli stopnout. Každopádně my už tedy hrajeme, už běží 5. minuta a podaný bude kopat nepřímý volný tady píšou přímý, ale podle mě to teda má být nepřímý. Hronek, Rada, žene se dopředu, Nečas, Vaníček, střílí a je to gól! Rychle inkasujeme v Ďolíčku. Toto ne. Toto se nemá stát. Ach jo. No tak vršovecké derby nám zatím tedy nevychází. Což znamená, ani úvod sezóny nám nevychází a Vaníček se tady žene do další šance. Centruje Bartek, tyčka. Branková konstrukce nás teďka zachránila, ale opět je to Bohemians, která se dostane k nějaké situaci. Podaný centruje, Nečas, výborně, Kolář. Aha, tak to nebylo od Koláře, já myslel, že to bylo od Koláře, každopádně to vypadá, že to šlo normálně. Ale zatím se nám teda extrémně nedaří. Každopádně penalta pro nás. Nevím teď úplně přesně, kdo fauloval. Hulka fauloval a možná od rozhodčího dostane žlutou kartu. Každopádně my máme k dispozici penaltu a nedostane žlutou kartu, co? A každopádně Milan Škoda, ten sice oficiálně odešel, každopádně teď nám pomáhá a střílí gol ve vršovickém derby.
Je to tam! Je to celkem škoda, že... Škoda... Je to škoda, že Škoda odešel, ano. Škoda odešel do nějakého tureckého týmu, teď si z hlavy nevybavuju ten jeho název, když tak si to můžete někde někde najít v médiích, se o tom celkem dost spekuluje, nebo ne spekuluje, jako píše se o tom prostě. A... Takže... Tak, ale každopádně teď proměnil penaltu, díky níž je srovnáno na 1-1. No a já myslím, že první poločas se moc nevydařil. Jako v zásadě tak trošku nezasloužený gól. Každopádně coufal Friedrich, ještě možná nám rozhodčí nechá jednu šanci, ano. Další penalta! To není možné. My asi vyhrajeme tento zápas díky penaltám. A díky Milanu Škodovi. Je to tam. Na konci prvního poločasu vyhráváme 2-1. Ale oba góly jsme dali z penalty, takže já si myslím, že teď už opravdu, kromě těch dvou faulů na penaltu, je Bohemians lepší. Každopádně Milan Škoda má 10, známku Friedrich taky. Wow. Se skoro ani nezasloužil, akorát ta asistence na... No, byl akorát jednou sfoulován, ale myslím teda, ale jinak podle mě... se o nic moc takového dobrého nezasloužil. Každopádně má 10, já jsem spokojen, ale má žlutou kartu, což zas tak dobré už není. Ale... Doufejme, že z tohohle zápasu vytěžíme víc než jenom dvě penalty a z nich góly, protože vyhrát díky penaltám to bych nechtěl, protože... Tím nedokážeme, že jsme lepší v tom vršovickém derby a klidně bychom celé Vršovice prozatím až do dalšího vršovického derby mohli předat Bohemce. Každopádně už bych asi vystřídal. Petr Olajinka nevypadá, že úplně dobře hraje. Takže místo něho půjde Ibrahima Traoré. A Hušbauer taky nehraje úplně dobře, takže místo něho nepůjde Matoušek, protože ten tam nejde. Dobře, půjde místo něho Kudela. Kudela tam jde. A možná dáme Tecla místo Masopusta teďka, protože... Masopust taky nehrál úplně dobře, má žlutou kartu. Každopádně Vacek podaný, Levin, Hulka a Bohemka začíná další akci a i když to bude remíza 2-2, tak prostě. Každopádně Vaníček střílí, je to gól, je srovnáno na 2-2 v 73. minutě. Ach jo. To není vůbec dobré. A. Vypadá to, že posledních pár minut. Každopádně teď máme k dispozici. No já stejně změním taktiku ještě na útočnější trošku. A kreativitu taky dáme Adventurous. Každopádně Traoré se staví k rohovému praporku a budeme kopat rohový kop. Kousek vedle. Ach jo. V 89. minutě vykopává Legiang. Každopádně vypadá to, že do konce utkání už se nic neodehraje, maximálně Bartek vhodí, ale to bude tak všecko. Je to tak. Vršovice
jsou Bohemky i přesto, že je to remíza 2-2, ale já myslím, že Vršovice jsou opravdu Bohemky, která dala vlastně 2 góly. My jsme sice taky dali 2 góly, ale všechny z penalty, takže v zásadě jsme se moc ani nezasloužili. Na půl roku jsou Vršovice Bohemky. Na obou stranách dali góly stejní lidé. Váníšček na té bohemské a na té naší Milan Škoda, jenže právě z penalty. I přesto je tedy hráč zápasu, ale myslím si, že za stolik se o to nezasloužil. Z Bohemky je nejlepší tedy Hronek. Aspoň myslím, ano, Petr Hronek je nejlepším hráčem Bohemky. Krch má 7. Daniel Krch a Hulka má taky 7. Každopádně náš nejlepší byl tedy Milan Škoda. A ještě 8. měli Bořil a Friedrich. Každopádně jinak bída, bída. Akorát ještě 7. Hovorka, ale jinak extrémně špatný. No a vypadá to, že pro tento díl to dneska bude vše, protože já zrovna právě dneska nestíhám moc, takže se omlouvám, ale jinak v pondělky to bude budou vycházet díly opravdu minimálně 20 až 20, 25 až 30 minut asi budou vycházet a děkuji vám, že jste sledovali tento díl. Nacházíme se tedy s 1 bodem na 5. místě po prvním odehraném kole. Každopádně Slovácko, Příbram, Budějovice, Zlín, Jablonec, Boleslav, Tep a Boleslav ještě nehráli žádný zápas, takže ještě se to určitě změní a budeme někde více ve středu, takový 8., 9. možná. A každopádně já vám tedy děkuju, že jste dnes sledovali tento díl a budu vám vděčný za každý like, koment a odběr. Doufám, že jsem na nic nezapomněl. Děkuji vám za sledování tohoto dílu a u dalšího dílu. Čau!